Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a v dnešním videu budu žít jako v Pinterestu. Ještě přesně nevím, jak tohle video nazvu, každopádně vždycky, když otevřete Pinterest, tak tam máte takové ty Pinterest nástěnky a jsou tam různé aktivity a v dnešním videu je budu plnit. Může to být i takový to-do list věcí, co můžete třeba za jaro a léto stihnout, nebo pokud třeba nevíte, co dělat, tak tady v tomhle videu budete mít tip na různé aktivity. Já jsem to v Česku ještě nikdy neviděla, takže doufám, že se vám video bude líbit. Bude to taková forma vlogu v podstatě. Ještě než začneme, budu moc ráda, když mi dáte follow na mém Instagramu, jsem tam hodně aktivní, víc aktivní než teďka na YouTube, takže budu moc ráda, pokud mě tam začnete sledovat. A větší procento lidí u mě nemáte odběr, ale sledujete moje videa, takže pokud máte rádi moje videa, rádi mě sledujete, tak budu moc ráda, pokud dáte i ten odběr. Já vás nebudu dál zdržovat a my se uvidíme na konci videa. Asi bílý, ne? Tak fialový to už bude moc fialové. Máme problém vybrat tulipány, všechny bílí jsou takhle rozkvetlí. A ne, jestli mi růže budou hodit těm šatům. Těžké. Tak, máme tulipánky konečně. Jako po dlouhé době už jsme byli v druhém květinářství. Kam jdem? Teď tady, ne? A teď pojedem do parku je vyfotit. Už jsme fotili u Janáčkova divadla. Tam nějaký fotky máme a teďka chceme s tulipánama, ať jsou jakoby ty fotky jarní. Tak v batohu jsem si vzala fialový šaty, tak se převleču někde v parku a vyfotíme nějaké hezké fotky s těma tulipánama. Chtěli jsme původně bílý, ale ty tam neměli. Ty tam, teda, oni tam měli, ale oni všechny bílí jsou strašně rozkvetlí. Narazili. No, takže všechny byly rozkvetlí, prostě už tak jsme si vzali tady ty růžový. Tak doufám, že to bude ladit. Ještě mám nechty fialový. Krása. Chcete něco říct? Ne. Tak mě převlíkáme. Vybrali jsme si nějaký křoví. A zakempili jsme to tady. Máme tam nějaký most. Takže doufám, že je tady teda strašně moc lidí. Ale to tady hezké. Dobré, já tady mluvím do kamery, já jsem tady natáčela. Říkám, že to je nejvtipnější disky, ale oblíkli jsme se. A pak se musel oblíknout zpátky, protože je celkem zima, ač to nevypadá, tak je celkem zima a fouká. Takže si nezmrznou, tak to bude super. Fotíme fotky, akorát jsme teda v parku, ale ten park není teda jakoby, nebo ty stromy nejsou tak rozkvětlé, jak jsme čekali. A takže z toho máme trošku jakoby, jako je nám to líto, mě úplně mrznou nohy už. A super. Hlavně mám to štěstí, mám natočit, mám asi 2%. Já už jsem hotová a vyrážíme. Tak už jsme tady s Terkou, nevím, jestli mě slyšíte, je to strašně moc aut. Každopádně už jsme tady po 10 minutách, je nám celkem zima 6 stupňů a my. Cesta je úžasná. No cesta to byla fakt jako záživná, měli jsme spíš trolejbus. Trolejbusem. Takže zpátky jedem trolejbusem. No tak. Taková jako cesta. Tak doufám, že budu mít aspoň dobrý jídlo, jdeme tam poprvé, tak uvidíme.
Snad. Doufejme. Já už mám po cvičení, jdu se teďka rychle osprchovat. A já jsem byla včera s kamarádkou ve fitku, takže dneska jsem si dala tak 3/4 hodinku, polovinu zadek, polovinu břicho. A bylo to fajn, mě teda upřímně baví víc to břicho cvičit. Baví mě na to prostě ty cviky a tak. A to fitko, já nevím, já jsem byla včera a kdybych měla zhodnotit, jestli se mi jakoby líp cvičí ve fitku nebo tady doma, tak prostě u mě je to doma. Prostě do fitka si sem tam jako zajdu, ale jako moc ne, jo, spíš preferuju to doma. Je to takový, že máte jako klid a nikdo se na vás nekouká. Já vím, že ty lidi třeba ve fitku ani nekoukají, ale já mám prostě takový pocit a to je strašně debilní pocit. A teď já vím, že já jsem byla několikrát ve fitku a strašně moc lidí mě tam jako poznalo. A teď já vím, že třeba... Já myslím, že třeba jste překvapení, nebo tak, nevím, ale prostě je to strašně blbé, když já cvičím a někdo furt kouká a celou tu hodinu se já cvičím, tak na mě kouká a není mi to úplně komfortní a vím, že se mi to stalo víckrát, takže proto radši jako doma, kde mám jako svůj klid, nikdo se na mě nekouká, nikdo mě tady nepoznává. Samozřejmě fitko má něco do sebe, moc jsem z toho teda nenatočila, protože jsem měla úplně čas se soustředit na kameru a k tomu ještě cvičit. My se uvidíme u další aktivity v tomhle videu. Já už jsem teda zpátky, chci vám ukázat ty nehty teda, jak dopadly. Dopadly takhle. Původně neměly být takovýhle. Já jsem chtěla takovou světle zelenou na těch nehtech, protože jsem je chtěla samozřejmě jarní, jo, a letní. Ale takové barvy tam prostě neměly, tak jsem si říkala, že hnědá je prostě taková klasika, tím se nemůže nic pokazit. Tak jsem zvala tuhle. Chtěla jsem ještě takový jakoby malování na ty nehty. Nakonec jsem si říkala, že zvolím prostě tohle a nedá se tím nic zkazit. Takže trošku mě to mrzí, že to nejsou ty jarní, jak já jsem původně plánovala, ale tyhle nakonec teda nejsou jako zas tak špatný. Samozřejmě je to prostě hnědá taková basic barva, trošku takový jako podzimní, ale dobrý, no. Já jsem namyšlené jiné nehty, ale nakonec to nedopadlo tak blbě, no, tak... Takže takhle vypadají.
samozřejmě jak k jaru, tak i k létu patří smoothie. Smoothie se dá dělat na různé způsoby, buď smoothie jakože to pijete, anebo se udělá smoothie bowl, což znamená, že to uděláte trošku hustší, dáte si to do misky a máte to takovou jako ovocnou kaši. Já to teďka udělám asi jako pití, nebudu dělat tu kaši, protože nemám úplně hlad, spíš mám chuť, chci si něco dát a na chuť je nejlepší ovoce. Není to nezdravý a trošku vás to smoothie i zasytí. Takže já vám jdu ukázat, jaké ingredience tam většinou dávám já. Mám tady připravený banán, ten mi přijde takový základ do smoothie, to tam dávám furt. Pak jahody, máme tady mražené, ať to smoothie je studené. Tak to uděláme tady s těmahle jahodama, které jsou z naší zahrady. No a pak místo manga, protože mi přijde celkem škoda dávat prostě drahé, dobré mango do smoothie, kde to ztratí chuť hlavně kvůli tomu banánu, protože ten banán je tam hodně výrazný. Tak jsme koupili tady tenhle sorbet manga. Ten sorbet je prostě zmražené mango. Takže to tam dávám, většinou tam dávám tady tyhle tři ingredience. Ségra tam ještě strašně ráda dává listový špenát, ale mě to moc s tím nechutná, takže ten tam dneska dávat nebudu. A dám tam tady ty tři. Mám tady na pomoc mixer, takže to tam jdu všechno dát. To smoothie můžete dělat buď s mlíkem nebo s vodou, ale já to budu dělat s vodou, protože mi to chutná víc. Tati, chceš taky smoothie? Ok. Tak máme tam všechny ingredience a jak jsem říkala, tak buď tam můžete dát vodu nebo mlíko. Takže já tam naliju vodu. Ty vody tam vždycky nalívám tak podle oka. Vždycky podle toho, jestli chcete, aby to bylo tekutější nebo hustší. Tak to možná bude stačit. Jsem tam dala víc vody, než jsem chtěla. A jinak je to dobré. Každému jsem dala trošku na ochutnání, já si k tomu dám ještě brčko. No a dobrý tip na umývání, ono se strašně blbě umývá tady vzadu a hlavně tady pod tímhle. Strašně blbě se tam umývá a pak se tam tvoří, že jo, když se to dobře neumije, tak se tam tvoří plíseň a není to dobrý. Takže je super. Jeden lifehack, který jsme vymysleli, nebo který napadl teda respektive moji ségru. Sice tam není nic masného, ale dávám tam vždycky jar a pak teplou vodu. A podívejte, jak krásně se to umylo. Tak já už jsem si smoothie donesla sem do pokoje, jdu asi stříhat video pro vás. Ať dělám něco produktivního. To smoothie je fakt výborný. Super je, že to ovoce je sladké, takže já jsem tam nedala žádný cukr, takže to opravdu není nějaké nezdravé, je to prostě jenom čistě ovoce. Super je to pro ty, kteří na něco mají chuť, což jsem já, furt sladké, čokoláda nebo slané, bramburky a tak. A místo vlastně tady tohohle si můžete udělat smoothie. A ještě vás to trošku zasytí vlastně, když si to uděláte trošku hustší, tak vás to i zasytí. Hodně lidí si to dává i třeba na snídani, že se prostě udělá smutíčko na snídani a stačí mu to, což mě by teda nestačilo, ale někomu jo. To si myslím, že je super tip, když prostě nevíte a máte na něco chuť, tak udělejte smoothie. Dneska je krásný den, takže tady čekám na kamarády a jdeme na kolo a sportovat, musíme sportovat, takže jdeme na kolo, moc vám záběru asi z toho nenatočím, ale jenom jsem vám chtěla říct, že konečně přichází dobrý počasí na sportování venku a nejenom cvičení doma, takže toho využijte, běžte na brusle, koloběžku nebo kolo.
Další den, další sport, dejme tomu sport, jo? S kamarádkou jsme se dneska rozhodli, že půjdeme na koloběžky, ale obě máme koloběžky elektrické, tím pádem se moc nenadřeme a ta koloběžka pojede vlastně za nás. No, takže jakoby to není moc sportování, ale říkali jsme si, že bychom mohli jet na zmrzku. A že se nám moc nechce chodit. Mě prostě nějak blbne mobil, furt, prostě, já nevím. Prostě mám ho furt v nabíječce, ale no, někdy se mi prostě odnabije, někdy se mi zase nabije, i když je furt v nabíječce, nevím, co s tím je. Musím nějak pořešit. A Lukáš má můj outfit, budu si zase brát tady ty Nike legíny. Oni jsou z About You a jsou skvělí, já je naprosto miluji. Jsou mi krásně v pase, jsou příjemný, pohodlný. A pak tady mám novou mikču, jak víte, takže to využiju na to. A potom si budu brát černý dlouhý tričko, protože je asi 10 stupňů, a není to moc. Takže tak. Tak si půjdeme pak na nějakou zmrzku, možná nafotíme nějaký fotky. O konce videa, já moc doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu moc ráda za like, komentář, odběr nebo třeba sdílení tohle videa, moc mi to pomůže. Mě tohle video bavilo, doufám, že vás taky a my se uvidíme zase u dalšího videa, mějte se krásně, pa pa!